Dnes je památný den sokolstva, kdy si sokolové připomínají 8. říjen roku 1941 jako nejtemnější den své historie. Tehdy byla rozpuštěna Česká obec sokolská a její majetek zabaven. Já vám děkuji za vaši aktivitu, za vaše aktivity, které mezi naší mládeží a naší veřejností udržujete, protože skutečně ten zdravý duch můžeme nalézt většinou ve zdravém těle. Před budovou magistrátu města dnes zástupci sokolských jednot společně s představiteli města slavnostně vyvěsili sokolskou vlajku. Dopravní podnik města Hradce Králové vozí po celý den na autobusech a trolejbusech MHD sokolské vlaječky. Jedná se celkem o 115 vozů.